Dovolním. Dovolním co, vole? Potřebuju do těch dveří. Tak to máš teda blbý. A vám není blbý, že tady děláte bordel? Nechcete se jít třeba někam vyspat, pánové? Dělám to jednou. Já bych si dal cígo. Nemáš cígo, vole? Nemám cígo, ale potřebuju těch dveří a nebudu to opakovat. Až mi dáš cígo, třeba ti pustím. Panové, které jsou vaše dveře? Tamhle. Tak vem si ho kámoše a padejte. Čauj. Adame? Hančka mě poprosila, ať vás jdu zkontrolovat, jak zlý to tady máte. Asi vás doprovodím, ne? Jo, to by bylo fajn. Tak minutku nám dej, jo? Jo, jo.